Vidět, že vidí prezentaci, takový to klasický. Vidíme se, slyšíme se. Vidíme, vidíme. Perfektní, naprosto úžasný. Tak, dobrý den. Jak už zaznělo, já se jmenuji Jakub Míšek, působím na Ústavu práva technologií na Právnické fakultě Masarykovy univerzity. Předně moc díky za přizvání do tohoto cyklu. Je to moje poprvé tady, takže jsem trošku nervózní. A hrozně doufám, že se mi jako podařilo trefit to téma, protože vlastně chystání přednášky pro úplně jako nový kolektiv, novou skupinu lidí, kdy vlastně nemám tu předchozí zkušenost, je vždycky trochu nejistý, nejistá hlava v nejistých vodách, takže doufám, že se mi to podařilo trochu trefit. Za chvíli se ještě budu doptávat, jenom ať se jako sladíme nějaký základy. Zkouška, jestli funguje cvakátko. Paskve do pasti. Možná to prostě vyměřit svůj chlap. Je to zapnutý, před chvílí to jako něco dělalo. Výborně, zdá se, že musím být blízko. To bude zábavný. Dobře, a jsem z Právnické fakulty, máme strašnou barvu, tak ji musím prezentovat. A druhá věc taková jako na začátek. A co vám jako můžu slíbit? A mám pocit, že už jsem to stával trošku jako trademarkem mých prezentací, alespoň podle jako zpětné vazby našich studentů, jsou jako obrázky kočiček v prezentaci. A není to dobře, je to trošku samoučelný. A není to úplně moc samoučelný. Budu tam vždycky jako na konci dílčích celků, kdy bude jako vhodné se ptát na nějaké otázky, třeba když něco nebylo jasný, nebo se něco doptávat. A tohle je kočička vytvořená systémem umělého učení Midjourney, kdy jsem zadal prompt kočička cestující kyberprostorem a líbilo se mi to, asi to začnu používat, protože je prostě strašně dobrá. Ale vždycky, když se tam jako objeví kočička, tak jsou tam jako, je to ze dvou důvodů. Jednak mám ověřený, že kočičky probudí studenty i v rámci relativně nudných právních jako témat, což je dobré, a jednak a můžeme se jako povídat a bude nám u toho svítit prostě na projektoru kočička, což si zase myslím, že jako spíš dobré než nedobré. Takže když uvidíte kočičku, tak je to jako tichý signál, teď je dobré se třeba na něco zeptat. No tak. Prosím, funguj, děkuju, už budeš fungovat. Wow, to vlastně bude možná trochu otravný. On je jenom zpomalený. Dobře. A co nás čeká? Budeme se bavit o výzkumných datech. O regulaci výzkumných dat, a protože výzkumná data jsou data jako jakákoliv jiná, budeme se bavit o regulaci dat. A dotkneme se duševního vlastnictví, nebudeme se dotýkat osobních údajů, leda, že byste jako hodně chtěli. Jo? Nemám to v té prezentaci, ale jsem o tom schopný nějak mluvit. A jenom jako pro kontext můj nějaký jako výzkumný background. A jako jádro toho, co dělám, tak je zejména ochrana osobních údajů, ochrana soukromí, a data governance, toky dat veřejné správě, a přístup k informacím, otevřená data, jo, prostě tyhle ty jako trochu veřejnoprávní aspekty a datové regulace. A takže tam se určitě jako můžeme dostat. A je promítnutý nějaký jako základní osnova té přednášky na začátku, jako základní povídání, data, informace, právo, jenom ať se to jako trošku zrámujeme. A pak se trošku detailně podíváme na právní ochranu databází, protože pokud to nějak data jsou chráněny, tak je to tímhle svým způsobem. Podíváme se na výjimku pro text-end data mining, která se chystá a stále tohle tím není. A na konci se jako dotknu té aktuální regulace výzkumných dat, což jsou nějaké povinnosti, které se nám teď jako nově objevily v zákoně o vědě, výzkumu a inovacích. A teď je jako ten moment, kdy já se jako budu trochu ptát vás, protože potřebuju zjistit, a zejména tedy vás, co jste dneska přišli, a samozřejmě pokud budete mít jakékoliv dotazy, připomínky, nápady, vy, co jste připojeni online, prosím, pište je, a určitě se ke mně dostanou, takže se toho nebojte. A když řeknu autorské právo, zvedněte mi prosím ruku, kdo máte za sebou nějaký kurz autorského práva, a když na vás budu jako házet pojmy jako autorské dílo, autor,
původnost, tak vás jako nevylekám. OK, dobře. A když řeknu databázové právo. Dobře, takže je to fajn, nebudu vám říkat nic, co byste jako dopodrobna znali, toho jsem se trochu bál. Takže v tom případě tak v pohodě a můžeme na to skočit. Možná. První věc, data, informace. A bylo by jako nošení dříví do lesa a slov do ATM, kdybych vám tady jako měl začít vykládat informační teorie, protože o tom víte víc než já. Jo? A co je tady jako důležitý na začátek říct, data a informace není to samý, ale zákonodárce na to obvykle jako dost kašle. Takže když se podíváte vlastně do jakýchkoliv předpisů, který nějak pracují s daty, tak buď se snaží vytvářet nějaké jako vlastní definice, a velmi často ty pojmy jsou používané vlastně ekvivalentně. Jo? A když se podíváme třeba na definici osobních údajů, personal data, tak ta definice říká, je to jakákoliv informace, která přímo nebo nepřímo vede k identifikaci. Jo? A teď jako věřím, že lidem, kteří mají za sebou nějakou jako teorii informací, se ježí chlupy na zádech, protože prostě ta definice je divně. A když se podíváme na definici toho, co to je informace v našem zákoně o svobodném přístupu k informacím, tak dostaneme v zásadě takový jako backlendovský přístup. Je to dokument. Je to jakýkoliv obsah na jakémkoliv nosiči, včetně dat. Jo? Informace jsou data. Dobrý den. Což jako, když se chcete jako dostat k nějakým datům od veřejné správy, třeba dobrý den, Pražský hrade, zajímalo by mě, jak vysoké byly odměny pana mináře za minulé 3 roky, tak krom toho, že vám je nedají, protože se s váma budou chtít soudit, tak vlastně jako jsou to data v konečném důsledku. Jo, takže zákonodárce to jako moc neřeší. A to, co tam je jako zajímavý a mám ho jako zmíněnýho schválně, je takový ten jako floridiovský přístup, že data je nějaká jako základní semantická hodnota, kterou když dáme do kontextu, tak nám vzniká informace, se kterou když dál nějak pracujeme, tak nám vzniká znalost a tak dále. A tenhle ten jako stavba, že máme jako data jako něco základního, co když dáme do patřičního kontextu, tak z toho je informace, je v konečném důsledku něco, s čím ta právní regulace pracuje. Protože my nemáme, to jste si asi všimli, nějaký jako jednotný datový kodex. Nemáme žádnou jako jednotnou úpravu, jednotný rámec, který by prostě řekl, dobrý den, data, reguluje se to takhle. Ale máme to jako strašlivě roztříštěný do mnoha a mnoha právních úprav. A autorské právo s otazníčkem, dostaneme se k tomu. A vždycky ty úpravy jsou o tom, že ta data jsou v nějakém specifickém kontextu. A protože jsou v nějakém specifickém kontextu, můžeme říct informačním, tak se s nimi nějak nakládá a většinou to jako nějaké omezení práce s těmi daty. Takže typicky chráněné informace. Jo, máme prostě poměrně rozsáhlou regulaci, která říká, toto jsou nějaké stupně utajení. A když máte tento stupeň a máte tuto prověrku, dostanete se k těmto dokumentům. Pokud nemáte nic, nedostanete se k ním. A je to proto, protože někdo řekl, toto je tajné. A, nebo nějakým způsobem prostě chráněné. A máme nařízení o volném pohybu dat v rámci Evropské unie. Nařízení, které je úplně zbytečné, protože vůbec nic ne... Tuto chvíli je úplně zbytečný, protože vůbec nic nedělá a bylo přijatý v zásadě proto, protože se evropský zákonodárce bál, že by do budoucna prostě národní státy mohly být protekcionistické a začít zamykat svoje data jako uvnitř svých hranic. Tak aby k tomu vůbec nedocházelo, tak máme tohle nařízení, které ale jako v tuhle chvíli jako úplně jako vlastně bez efektu. Máme regulaci obchodního tajemství, což zase je to jako regulace nějakého nakládání s nějakými informacemi, které jsou nějak vymezené v občanském zákoníku, že prostě to není informace, která by byla obecně známá, že má nějakou tržní hodnotu a tak dále. A proto je potřeba se k ním nějak chovat. Máme regulaci osobních údajů, už jsem jako zmínil, ve chvíli, kdy prostě ty data můžou vést k identifikaci, a to jako velmi široce, jo, jako kdybych prostě řekl, tady koukám, učím se s dovolením vás, kdybych prostě řekl oranžový svetr, tak samou sobě to jako nic,
ale kdybych řekl oranžový svetr, místnost, nevím, kde jsme, a 16, 17, tak v téhle kombinaci jsou to osobní údaje, protože to identifikuje jednoho konkrétního člověka. Jo? A zase pak se s tím musí nějak nakládat, musí se k tomu nějak chovat. A máme na unijní úrovni jako spoustu datových iniciativ, které se prostě jako snaží zachytit, že Evropské unie jako neujede vlak v tom technologickém rozvoji. A máme chystaný Data Act, který prostě bude řešit předávání dat mezi soukromým sektorem a veřejným sektorem a zajišťování přístupu k nějakým datům. A máme nařízení o správě dat, který zase jako říká, dobrý den, bylo by krásné, kdyby nám tady vznikaly nějaké jako bezpečné prostory, kam můžeme nahrávat svoje data, když budeme chtít a tím je nějakým způsobem řídit. Jo, jakože těch datových iniciativ je vlastně strašně moc a kam tímhle s tím všem mířím je v tom bordel. Je v tom jako strašný chaos a upřímně třeba na té úrovni těch evropských datových iniciativ, tak myslím si, že jako i vzhledem k tomu, co dělám a já prostě, co mě jako zajímá, tak to sleduju vlastně docela nadprůměrně a nemůžu vám s klidným svědomím říct, že bych se v nich 100% vyznal, protože je to prostě jako velmi zmatené, do sebe různě zapadající, různě lehce se překrývající a tak dále. Takže nemáme nějakou jako jednotnou regulaci dat. A další jako takový jako základní problém, který je hnedka na začátek potřeba si jako vyjasnit, jsou prostá data chráněná a prostá data teď myslím ta, která jako nemám zasazený do nějakého kontextu, ta, na který prostě nedopadá autorskoprávní ochrana, typicky ta, která nejsou osobními údaje. Jo? Protože my vlastně jako na úrovni toho jako běžného fungování, tak máme tendenci říkat, to jsou moje data, já jsem je vyrobil. Jo? Nebo když o mě vypovídají, tak nějakým způsobem jsou moje, protože jsou to osobní údaje, ale tady třeba v rámci toho výzkumu, tak nazbírám nějaká data, whatever, a mám tendenci jako o nich jako uvažovat jako o svých, protože prostě nějak jako vznikly z mýho nápadu a prostě jo, je to jako moje práce zatím nějaká je. No a ten problém je, že jako prostý data chráněný nejsou. Jo. Nemáme nic jako vlastnictví dat. Data se jako vejdou do toho širokého vymezení věci podle občanského zákoníku, ale už k tomu není dodatek toho, že by se k tomu vázala nějaká absolutní majetková práva. Když střelím takhle mezi vás dotaz, absolutní majetkové právo, představíte si pod tím něco? Někdo? Ne? OK. A typický příklad absolutního majetkového práva je třeba to duševní vlastnictví, anebo obecně právo mít majetek. Nevím, příklad. Máte počítač. Kdybych jako přišel a vzal vám ho, tak krom toho, že tam bude nějaká jako trestně právní rovina, že se dopustím krádeže nějakých věcí, tak v základu zasáhnu do vašeho majetkového práva. Protože právo chrání to, že vlastníte ten... že vlastníte ten majetek vůči všem, a nikdo vám do toho majetkového práva nesmí zasáhnout bez vašeho svolení. A úplně stejně funguje ochrana soukromí. Nikdo nesmí zasáhnout do vašeho soukromí, leda, že tomu dáte souhlas, nebo je tam nějaká zákonná výjimka. Úplně stejně v konečném důsledku funguje to duševní vlastnictví. A když jste autorem nějakého díla, tak pokud k tomu nedáte svolení, pokud to nenalicencujete, tak nikdo nesmí do toho vašeho díla zasáhnout, leda, že je tam zase nějaká výjimka nebo omezení, které prostě v tom zákoně jsou. Ale v základu je to chráněný proti všem. A oproti tomu máme jako relativní práva, nějaký relativní smluvní vztah, který si můžeme uzavřít mezi sebou, typicky třeba ta licence nebo nevím, kupní smlouva, bude ve smlouva o dílu, a kde se jako zavazujeme jenom vůči sobě a ne vůči nikomu jinému. A já se k tomu vlastně pak budu ještě vracet, protože přesně se to jako dotýká té problematiky vlastně ochrany dat,
velmi, velmi úzce. Takže jako ta první věc, nějaká první teze, kterou asi bych byl rád, kdybyste si odnesli, nemáme nic, jako je vlastnictví dat. Jediná možnost, jak můžeme jako hlídat, co se s našimi daty bude dít, je nějaká jako faktická možnost je ovládat. Což tady samozřejmě se jako hrozně komplikuje ve chvíli, kdy pracujeme online, informace, data se jako nekontrolovaně šíří. Máme tady i v kontextu autorského práva něco, čemu říkáme zásada potenciální ubiquity, což znamená, můžu to jedno dílo mít nekonečně krát skopírované, aniž by se poškodil ten zdroj, což je jako zásadní rozdíl proti tomu, když mám fyzickou knížku. A je to taková ta jako obecná tendence, informace se mají jako tendenci šířit. Jo? A udržet je jako fyzicky držený, fyzicky řídaný, je prostě těžší. Takže v kontextu těch jako prostých dat nemáme vlastnictví, můžeme to jako nějak řešit na úrovni jako technické ochrany, můžeme to řešit na úrovni třeba toho jako konkrétního zasmluvňování mezi sebou, které ale, když se poruší, dostane se to k někomu jinému, tak určitě tomu jinému už s tím nic neudělám, tomu se ještě dostane. A můžeme mít nějaké specifické ochrany ve specifických kontextech. A budeme si povídat dneska o té databázové ochraně, což je jako specifický kontext ochrany dat. První kočička. Chcete se na něco zeptat? Já se zeptím do mikinu, protože mě tady překvapí, že je teplo. Já to opravdu můžete zase odpovědět. Jo, to je dobrý. To se mi nastavíte. Nějaký dotazy? Všechno jasný zatím? Komentáře? Nesouhlas? Moje data jsou moje, nikomu je nedám. Ne? Dobře. Tak jo. Tak. Právní ochrana databází. Já teď jako budu brousit do takového toho neúplně populárního duševskářského tématu, protože ta ochrana tady je. Pokud prostě budete někdy řešit jakoukoliv, třeba i na úrovni jako toho knihovnictví, prostě budete dělat support výzkumníkům, je potřeba, abyste viděli, že to existuje a aby se vám prostě rozsvítila červená kontrolka u ducha, jakmile se jako objeví znaky, že by tam mohl být nějaký problém a pak to ideálně přehrát na právníky z Centra pro transfer technologií, protože prostě přiznejme si, tohle jako, je téma, ve kterém tápou i naše soudy, takže berte tohle spíš jako opravdu informativní, hej, existuje to, občas se s tím potkáme a asi nikdo neočekává, že to jako dokážete vysloveně řešit. A to je právě ta ochrana databází. První věc, co to je databáze? Máme na to definici, protože máme jako ta základní právní úprava, vychází z takzvané databázové směrnice, což je evropská směrnice z roku 96/9, která byla provedena v našem autorském zákoně. A ta definice je stejná jak v té evropské směrnici, tak v tom autorském zákoně, protože INU musí být, protože to tak s tou implementací bývá. A databází se myslí soubor děl, údajů nebo jiných nezávislých prvků, takže obecně nějaké nezávislé prvky, které jsou systematicky nebo metodicky uspořádány a které jsou jednotlivě přístupné elektronickými nebo jinými prostředky. Takže ta definice je jako velmi široká a je to jako v pořádku, protože zase potřebujeme ten nějaký jako ochranný režim a obecně dá se říct trochu opatrnosti, že v kontextu takových jako ochranných režimů platí, že ty základní definice jako vykládáme široce, aby nám do toho ochranného režimu prostě napadlo co nejvíc věcí. A naprosto typicky prostě může to být třeba klidně i Excelová tabulka, to se do toho jako vejde do té definice, vejde se do toho seznam studentů, kteří navštěvují tady tenhle ten kurz. A vejde se do toho, a ten jako důvod, proč ta ochrana na začátku vznikala, a typicky zlaté stránky, připomínám, ta směrnice je z roku 96. Jo. Zlaté stránky jako byla věc, podobně jako třeba telefonní automaty na ulici. Jsme jako hodně jinde, bohužel ta regulace pořád platí. A vejde se do toho ale například, a máme na to i rozhodnutí, topografická mapa. A tam se nám to jako začíná zajímavě komplikovat, teda se na to ukázat ještě to, že ty ochranné režimy nad stejnými daty se nám vlastně můžou překrývat, protože
rozhodnutí ve věci Filipa Kestebauer prostě říká, topografická mapa je databáze, protože obsahuje souřadnice těch prvků v té mapě. Tady je kostel, tady je křížek, tady je potok, tady je mlýn. No a máte to prostě jako v té mapě těma souřadnicema zachycený a proto jsou to samostatné nezávislé prvky, které jsou systematicky nebo metodicky uspořádány a jsou jednotlivě přístupné, ať už elektronickými nebo fyzickými prostředky. U té mapy je to ještě jako zábavné v tom, že mapa sama o sobě je chráněna autorským právem jako kartografické dílo. Takže tam máme prostě jako překrývající se režimy ochrany, což je zase něco, s čím se jako můžeme dál setkat. Takže základní definice databáze poměrně široká právní úprava, to jsem zmiňoval. Proč to tady máme? Nějaké vysvětlení najdeme na začátku té směrnice 96.9. Nevím, jestli jste někdy měli v ruce nějaké evropské předpisy, pokud ne, tak pro rychlou orientaci. První zhruba polovina toho dokumentu je tvořena něčím, čemu říkáme recitály nebo vody odůvodnění. Poznáte to podle toho, že to jsou takové jako číslované odstavce jako v těch závorečkách. A druhá část, to jsou samostatné články a normativní, tedy závazné, jsou ty články. Ty body odůvodnění závazné nejsou, ale jsou tam proto, že evropská legislativa vzniká ve všech jazycích Evropské unie a ty jednotlivé body odůvodnění vlastně mají říkat, hele, myslíme tu regulaci tímhle směrem. Byla přijatá z těchto důvodů a při interpretaci to berte v potaz, protože se prostě jako může překladem jako lišit vyznění těch konkrétních článků. A občas se to reálně děje, je přes jako největší snahu o dobrý překlad. Tak bod 5 odůvodnění té směrnice říká, že autorské právo nadále představuje vhodnou formu výlučného práva pro autory databází. OK, takže nějaký autorskoprávní rozměr tam máme. A odstavec 6 říká, neexistuje-li harmonizovaná právní úprava nekalé soutěže ani judikatura, je třeba vydat další opatření, která by zamezila neoprávněnému vytěžování anebo zužitkování obsahu databáze. A z tohle z toho vidíme, že tam vlastně máme od začátku jako dvojí úroveň té ochrany. Jednak můžeme ty databáze chránit autorským právem, kdy tam máme nějakého autora a je to jeho dílo. A jednak je chráníme něčím, čemu říkáme zvláštní práva pořizovatele databáze, neboli sui generis práva. A jsou to jako dva samostatné režimy, které sami můžou, ale nemusí sejít v jedné databázi. Projdeme si je postupně oba. Začnu tou autorskou právní ochranou. A tady opravdu prosím, jako klidně mi skákejte do toho výkladu, jo, protože prostě mi skákejte do výkladu, pokud bude něco nejasný. A varianta 1. Ta databáze jako celek je jako samotná autorským dílem. Tuhle možnost máme zakotvenou na začátku autorského zákonu, paragraf 2, který vlastně říká, co všechno je chráněný, ve druhém odstavci říká, jo, a mimochodem, kromě dalších věcí, jako jsou počítačové programy, je chráněná i databáze, která je způsobem výběru nebo uspořádáním prvku, uspořádání obsahu autorovým vlastním duševním výtvorem. A tak dále, součásti jsou systematické, tam v zásadě kopie té definice databáze. My říkáme originální databáze. Už tohle z toho jako vyplývá, že ne každá databáze musí být autorskoprávně chráněná. A chráněné budou pouze ty, které jako dosáhnou nějaké kvality. Nějaké kvality spočívající v tom, jak je vybrán ten obsah, případně jak je uspořádán. Přičemž pokud by jak ten výběr toho obsahu nebo to uspořádání v zásadě jako vycházelo z technické nutnosti toho, co ta databáze má dělat, protože mám tady prostě, já si zase půjčím ten příklad, budu tady mít jako databáze seznam studentů navštěvujících tento kurz, kde budu mít učo, jméno, příjmení a docházku v jednotlivých jako datech konání těch přednášek, tak to nejde udělat úplně moc jinak, než abych tam měl učo, jméno, příjmení a jednotlivý data docházky v těch přednášek. Takže tahle databáze určitě nebude autorskoprávně chráněna. A příklad toho způsobu výběru.
Kdybych třeba dělal seznam všech restaurací v Brně, které jako aktivně provozují a jsou prostě jako otevřeny, tak zase to v konečném důsledku dopadne vždycky stejně. Kdybychom tenhle ten seznam, jako, bude tam nějaká otázka jako pečlivosti, a bude tam nějaká otázka jako investování času, ale ať bych to databáze dělal já nebo kdokoliv z vás, tak pokud by byl nějaký jako dosažitelný cíl, tak dopadne vždycky stejně. Takže to už jako nikdy chráněný jako nebude, protože tam není ten náš vklad do toho obsahu. Oproti tomu, kdybychom si třeba stanovili nějaký kritéria, třeba oblíbené restaurace na Veneří, kde mají fo, nevím, tak už by to jako něco bylo směrem k nějakému tomu jako vlastnímu vkladu, který se tam může projevit. A s tím uspořádáním tam pak jde právě o to, že pokud je to takové, že z logiky potřebnosti, aby ta databáze prostě fungovala a jako technicky zajišťovala to, co má, tedy nějaký přístup k těm jako prvkům a nějakou informační hodnotu, tak by to jinak udělat nešlo, tak zase to chráněné spíš nebude. Pokud je to nějaká složitá databázová struktura, kde je to jako na sebe odkazovaný a do sebe vnořený nějaký, já nevím, systémy prostě propojených dat a podobně, tak tam už by se jako dalo mluvit o tom, že ta autorskoprávní ochrana tam být může, protože bylo vlastně náročné intelektuálně vytvořit tu strukturu tak, aby ta databáze fungovala. Co z tohohle jako vyplývá? Ta databáze je pak celá chráněná jako autorské dílo, ale pozor, ne ten obsah, ale jenom právě to, že to je nějak vybraný nebo že to je nějak seřazený. Pokud z toho jsem schopný ten obsah jako vyndat bez toho, abych kopíroval tu strukturu, tak ta ochrana mě v tom nebrání. A vlastně klidně si tu databázi můžu vytěžit, protože na to se tenhle typ ochrany nestahuje. Ještě mě napadl jeden příklad. Pokud jste si někdy třeba udělali vlastní playlist na Spotify, tak to je jako něco, co se klidně jako vejde do té autorskoprávní ochrany jako databáze, jako díla souborného, protože prostě je to databáze, jsou to prostě jednotlivé písničky, které jsou samostatně přístupné, jsou to tady jako prvky, které jsou samostatně přístupné a byl tam nějaký jako tvůrčí vklad z toho, že právě tyto písničky v tom playlistu v tomto pořadí budu mít. Tak. Smysl? Jsou, jakž takž. Dobře. A pokud si vzpomínáte na nějaký jako úvod do autorského práva, nebo pokud vás bude čekat úvod do autorského práva, tak všechno, co jako zazní o autorském díle, včetně výjimek, včetně omezení, včetně doby ochrany, se na tuhletu databázovou ochranu vztahuje taky. To já tady do toho jako nebudu víc brousit, udělám tady jako generální odkaz na povídání, který jste očekávám, že měli, lomeno budete mít určitě někdy v průběhu vašeho studia. Tak, ten druhý typ ochrany. A jestli jste teď doteď měli pocit, že jako je to zbytečně složitý, tak nás jako čeká dobrá jízda. Protože zvláštní práva pořizovatele databáze, to je ale jo, i když to bude na YouTube, nebojím se to říct, je to jako poměrně složitý, jako poměrně slušný clusterfuck, který mu jako fakt jako vlastně v praxi moc nefunguje. Jo, já se na konci dostanu, jako, proč to tady vůbec máme, jak se to tady jako odstlo a jestli to jako dělá to, co to má dělat a co s tím třeba dělá zákonodárce, ale už teď jako, bohužel musím jako předeslat, že ano, existuje to, je to tu, musíme s tím počítat, protože to tady prostě je, ale nějaký jako reální efekty to spíš nemá. Co to je? Je to ochrana investice do té databáze. Protože zákonodárce si na začátku 90. let řekl, hele, máme databáze, bylo by dobré je chránit, aby nám vznikaly další, což je taková jako základní úvaha, proč vůbec máme ochranu duševního vlastnictví. A je potřeba chránit ty peníze, které se nalijou do toho, aby ta databáze fungovala. A sice jako říkáme, že je to investice do databáze,
ale reálně to vlastně nepřímo chrání ten konkrétní obsah, který v té databázi je, tedy ty data. A proto o tom mluvím, protože tohle je jako ten asi nejčastější způsob, jak nějaký způsob ochrany dopadne na ty prostý data, které by jinak chráněný nebyly. A je to právo, který nám dává možnost vytěžovat nebo zužitkovat. Vytěžovat znamená vykopírovat. Zužitkovat znamená užít jakýmkoliv jiným způsobem. Celý obsah dané databáze nebo její kvalitativně nebo kvantitativně podstatnou část. Dostaneme se k tomu. A nebo možnost udělit tohle z toho oprávnění někomu jinému. To právo trvá 15 let od zřejmění nebo vytvoření té databáze. A vždycky, když je tam nějaký jako nový podstatný vklad, tedy je tam nějaká nová investice, tak začíná běžet na novo. Takže jinými slovy, pokud je nějaká databáze, která je tímhle s tím chráněná a ten její tvůrce, pořizovatel se o ní stará, ale je do ní pořád prostředky, tak to právo se jako perpetuálně prodlužuje a nevyprší. Na rozdíl od autorského práva, nejsou tam osobnostní práva, tedy jenom jako připomínám, autorský právo má majetkový práva, což je typicky to právo dílo užít, kopírovat a tak dále, a osobnostní práva, protože v naší doktríně evropský máme za to, že autorské dílo je projevem autora. To je to takový ten jako odraz toho té romantické, ve smyslu období romantismus, ne jako v jiných ohledech toho významu slova, romantické představy toho génia, který nám prostě jako zvnitřka sebe sděluje to dílo, který nám prostě jako zlepšuje svět a činí nás šťastné a vlastně nám na ten papír krvácí a prostě se tam odráží ta jeho persona. A například v angloamerickém právu tenhle ten rozměr vůbec není, protože tam je to prostě jako výrazně víc hozený do těch jako majetkových práv. A vedlo to jako historik poměrně jako zábavným kauzám, ke kterým se dneska nedostaneme, ale kdyby vás to jako zajímalo, tak mi napište, já vám pošlu nějaký odkaz. A u těch databázových práv nic takového není, protože nechráníme jako ten projekt, chráníme to, že to je databáze a že to něco stálo. Je možné ta práva převíst a co je jako důležitý, vlastně se to vztahuje i na kopii té databáze. Příklad. Mám informační systém. Z toho informačního systému, v tom informačním systému mám data. Ta data jsou zařazena do nějaké databáze, do něčeho, co rozhodně spadne pod tu definici databáze, kterou jsem říkal na začátku. Já udělám export těch dat z toho informačního systému. Tím vznikne tabulka, nějaký CSVčko, whatever, který vlastně, kdybych se na to jako podíval velmi formalisticky, tak je vlastně samostatná databáze, protože to naplní definiční znaky databáze. Ale, tady máme právě rozhodnutí soudního dvora, říká, i pokud se to vykopírování dat stane z tohohle z toho jako exportu, tak je tím vlastně zasaženo do toho práva té primární databáze, protože vlastně furt si chceme chránit tu investici do té původní databáze. A je nám jedno, na kolik kroků by se ta data jako utekla, pořád by to byl problém, protože by se snížila hodnota té investice té původní databáze. Jo, takže export to jako nevyřeší. Kdy to vzniká? Tahle ta práva přísluší pořizovateli databáze, pokud pořízení, ověření nebo předvedení toho obsahu představuje kvalitativně nebo kvantitativně podstatný vklad. A já se hrozně omlouvám za ten text, byť za něj nemůžu. Vždycky, když jsem učil to prvně, tak jsem měl pocit, že mi praskne mozek. A jestli tyto pocity máte, tak se omlouvám. A dostanu se k těm pojmům za minutku. A pořizovatel databáze je ten, komu ta práva náleží. A obecně je to osoba, ať už právnická, nebo fyzická, úřad, whatever, která iniciuje vznik té databáze a platí, jo? Nese ty náklady, nese tu investici, protože připomínám, chráníme investici. Když se bavíme vlastně nakonec o datech, tak chráníme investici do té databáze. Takže máme tam něco, čemu říkáme databázovost. A ta databázovost spočívá v tom, že je to databáze, který splňuje to tu definiční podstaty databáze, a pořízení, ověření, předvedení kumulativně
ne nutně každý zvlášť, splní podstatný vklad. A co to je pořízení? Tady to začíná být jako zábavné. Je to jako prostředky, ať už finanční, nebo znalostní, nebo časové, které jsou vynaloženy na to, že ta databáze jako může existovat. Prostě mám nějaké existující prvky světa, které vkládám do té databáze. A máme tady zase poměrně rozsáhlou judikaturu soudního dvora, která říká, hele, ale prostředky, které jako byly vynaloženy na to, aby ty prvky vůbec vznikly, tak se do toho nepočítají. A příklad, řekněme, že dělám výzkum. A řekněme, že zkoumám třeba, já nevím, a žabičky v deštném pralese, dokud máme žabičky a deštní prales. A prostě jsem tady na Masarykově univerzitě a potřebuji se nějak dostat do toho deštného pralesa, takže udělám výzkumný tým, nakoupím letenky, dojedu, prostě doletím někam do střední Ameriky, nakoupím vybavení a lístek na loď a prostě pluju po nějaké americké řece a na místo, kde jako, já jsem říct prostou, to je špatné slovo, žijí ty správné žabičky, které prostě zrovna zkoumám. A všechny tyhle ty náklady, pro to, abych se vůbec jako k těm datům dostal, se mi do toho nebudou počítat, protože to jsou všechno náklady, které vlastně vznikly nebo byly vynaloženy pro to, abych vůbec ty data vytvořil. Ve chvíli, kdy nafotím žabičky, naměřím je, popisuju do deníčku, jak na sebe kvákají tenkými hlásky a že ráno kvákají jinak než večer a všechny složité zákonitosti žabího společenství a vrátím se do Čech, tak zpracování těla z těch deníků a fotografií a jejich zařazení prostě do databáze, tady mám prostě jako databázi popisu žabiček, tak to už se mi do toho počítat bude. Ale asi všichni cítíme, že jako ty větší náklady byly na to, abych se tam dostal, než pak na ten čas jako vzniku té databáze jako takový. A proč to tady máme? No, protože krom toho, že ta regulace, jak už jsem říkal, nedává úplně smysl, tak soudní dvůr řekl, no ale my tu regulaci máme proto, abychom jako zařazovali ty existující prvky do databází, ne proto, abychom jako platili vznik nových prvků. Zároveň ale říká, že neexistuje překážka pro to, aby to právo vzniklo, pokud je jako oddělitelné investice do vzniku prvků a jejich jako zařazení do té databáze. Tohle to začíná být jako hrozně problematický v kontextu drahých výzkumných přístrojů. Takže pokud máte přístroj, který vám jako rovnou vlastně měří a rovnou vytváří ta data a rovnou je jako dává do té databáze, tak je otázka, zatím nerozhodnutá, a jestli třeba jako operace s tím přístrojem se do toho jako bude počítat. Ten čas, kdy prostě tam musí někdo být a měřit to, předtím vlastně jako vznikají nový data, které se do toho nepočítají, ale zároveň se to jako dává do té databáze. Jo, není tam úplně jako možný to snadné rozdělení. Určitě se do toho nebude počítat jako ty miliony na pořízení toho drahého přístroje, protože prostě tím jako nevzniká ta databáze. A jestli se pak ptáte, a proč to tady teda je, když to vlastně, tak řeknu, no, je to relikt. A já už jsem to jako trošičku nakousl. Ten typický příklad databáze, na kterou tohleto dopadá, jsou ty zlaté stránky. Prostě, a tam to jako nějakou logiku dává, protože dát dohromady telefonní seznam, který je správný, který odpovídá aktuálnímu rozložení lidí, který prostě jako funguje technicky, není snadný, není levný a zabere to spoustu času, spoustu lidí, kontroly a tak dále. A ve chvíli, kdybych já ho vydal a někdo mi přišel, skopíroval mi ho, vydal ho pod ne zlaté stránky, ale žluté stránky, protože že bychom tam měli ještě nějaké jako jiné problémy, a tak já bych byl jako strašně smutný, protože najednou on by to mohl vydat za velmi nízkou cenu, protože jeho to vlastně nic nestálo. Jeho to stálo vzít můj seznam a skopírovat. Jo? A za tímhle s tím účelem vlastně ta regulace vznikla.
V současnosti je jako aktuální případ, kdy prostě se soudí mezi sebou dva tvůrci právních informačních systémů, což jsou takové ty věci, kde se jako čteme zákony, protože nám český zákonodárce není schopný říct, jaké máme právo, a proto si musíme kupovat jako sbírky teda UZK nebo přístup do informačních systémů, anebo koukat na zákony pro lidi, protože to je taky soukromá iniciativa. O starý zákony. Jeden tvrdí, hele, vy jste nám to jako skopírovali, protože prostě jste začali dělat jako stejné moduly jako starých zákonů ze 40. let, jako tam máme my. Zatím to není rozhodnutý, ale je to jako přesně tenhle ten případ. To je vlastně i ten systém informační, kde máme jako základ, vlastně není nic jiného než velká databáze, kde jsou prostě se skládaný za sebe jako různé novely a vlastně to vytváří, jako se skládat je stále nějaký velký čas a nějaké velké peníze. Takže nějaká logika tam zatím je. V kontextu typicky těch výzkumných dat to začíná být trochu problematický, protože zase já jako výzkumník mám pocit, že ty data jsou moje, tak víme, že, nebo už jsme si řekli, že spíš jako ne, protože prostá data chráněná nejsou. OK, může je mít chráněný nějakým takovýmhle právem? No, to je otázka. Jo? A teď je takový to jako velký právnický, to bude záležet na konkrétní situaci a na něčem, co vám bohužel jako takhle do tabule nedokážu říct. A bylo by krásný, kdyby to dokázali říct alespoň ti jako typicky právníci na Centru pro transfer technologií, kteří se s tím pak jako budou zabývat. A já věřím, že to dokážou, ale myslím na tom, že to jako není známé. A ten druhý krok, kromě pořízení, je ověření. To je ve své podstatě jako hodně přímočarý, a je to prostě kontrola správnosti prvků získávaných při zařazování do té databáze. A cílem je prostě zajistit jako spolehlivost informací v té databázi, aby prostě byla jako použitelná, aby se s ní dalo pracovat. A opravování duplicitních záznamů, odstraňování překlepů a tak dále. To je ten čas, který prostě je vynaložený a prostředky, které jsou vynaložené na to, že ta databáze je korektní. A tady se zase zastavím u toho, jak se prokazuje, že vám někdo skopíroval databázi. Zkuste to vymyslet. Zkuste mi říct, a máte databázi, a ve které třeba ty zlaté stránky, jo, prostě tak jako hodně představitelný případ. A objeví se žluté stránky a vy chcete prokázat, že vám je někdo skopíroval. Vymysleli byste způsob, jak na to? Chyby. Super, přesně tak. Jo. A cíleně umístěné chyby, které pak jako já můžu prokázat, hele, ale to jsou chyby, jako, které jsem si tady sám rád dobrovolně udělal. A teď mi prostě drahý vydavateli žlutých stránek vysvětli, jak je možný, že tam máš taky. To není náhoda. No? Tam prostě se to jako nemohlo objevit samovolně. Takže jako ověření, ale můžou tam být prostě tyhle ty jako skované věci, které a běžně se to tak používá. A třetí prvek, předvedení. A ve své podstatě je to zajištění přístupnosti k těm jednotlivým údajům. Může to být vytvoření nějakého vyhledávače, náklady na vytvoření toho vyhledávače, může to být náklady na vytvoření aplikačního rozhraní. Vůbec vlastně k tomu nemusí přistupovat člověk. Stačí, když prostě mám možnost prostě na tu databázi připojit nějakou svou aplikaci, kterou programuju. A pokud prostě vytvoření té apeny něco stojí, tak jsou to náklady, které jako mohou vést k tomu, že se mi tam to právo objeví. Ten problém začíná s tím podstatným vkladem, protože my vlastně nevíme, kde je. A nemáme ani jako žádný tvrdý soudní rozhodnutí, o který bychom se mohli opřít. A z recitálu té směrnice můžeme říct, že se do toho počítají lidské, technické a finanční prostředky, a finanční a odborné vklady, že ten vklad může spočívat v poskytnutí finančních prostředků a nebo ve vynaložení času, práce a energie. Ale jak je vysoký, těžko říct. Když se podíváte do komentářů, ať už českých nebo i zahraničních, tak tohle to je něco, kde ty jako největší kapacity na to téma jako opatrně přešlapují, možná bych se nebál říct, až lehce mlží. Protože je to prostě jako to tvrdý, to bude záležet na konkrétním případě, a jako ten poklad musí být podstatný, takže víme, že musí být jako větší než malý, ať už je to cokoliv,
a zároveň nemůže být jako moc vysoký, protože pak by se ta jako ochrana nikdy nespustila. Takže někde jako uprostřed. Asi teda. A nikdo vám tomu fakt jako neřekne víc, což je prostě bizarní, protože na základě tohohle toho se pak objektivně hodnotí, jestli tam ta ochrana je nebo není. Protože já můžu mít databázi, kterou jsem nějak pořídil, ověřil a předvedl, ale pokud prostě nedosáhnu té hranice podstatního vkladu, tak tu ochranu mít nebudu. Proto ani typicky ta databáze tady seznamu studentů prostě nebude nějak chráněná, protože tam 100% ten podstatný vklad nebude. A to blbý na tom prostě je, že to jako je objektivní danost. Že pokud to ten podstatný vklad překročí, tak tam ta ochrana je. Pokud ne, tak ne. Ale to, jestli se to stalo nebo ne, pak může být jako předmětem toho soudního sporu. A jak za chvilku řeknu, ne vždycky být podstatný vklad jako nutně benefit pro toho, kdo tu databázi vytvořil. A stejně jako z autorského práva, to jako nebudu chodit do detailu, ale jenom zase jako pro kontext. Autorském právu, a i tady, a v tom autorském právu to jako, mám pocit jako představitelnější, se setkáváme s výjimkami a omezením toho autorského práva. Že autorské právo je ve své podstatě jako zákonem určený monopol na omezenou dobu, že s tím dílem vám nikdo nesmí nic dělat, protože prostě chceme podněcovat, aby se děli nová díla, aby prostě se to dalo monetizovat, aby z toho ten člověk mohl žít. Ale zároveň, protože si jako společnost uvědomujeme, že nikdo netvoří zcela originálně a izolovaně a všichni jako stojíme na ramenou velikánů, kteří prostě přišli před námi, tak v tom autorském právu máme nějaké výjimky a omezení, kdy to vlastně jde. Typický příklad, citační výjimka. Ve chvíli, kdy prostě cituju odůvodněnou část jiného díla, tak můžu vzít kontrol cizí, kontrol vlastní, když tam jako uvedu toho autora, že to minimálně patří jako v citační edice, tak je to v pohodě. I přesto, že jako nemám žádný svolení ze strany toho autora. A hodně skloňovaná takováhle výjimka byla výjimka panoramatu, kdy prostě architektonická díla, abych se jako mohl vyfotit, tak bych teoreticky potřeboval mít k tomu svolení toho architekta, ale naštěstí tady mám tu výjimku, o kterou se můžu opřít, a kdy můžu říct, ano, já fotím město, ano, vím, že tam je prostě tady super novej barák AZ Tower, který prostě byl navržený architektonickým jako studiem a ano, tu fotografii pak jako hodím na Facebook, což je komerční užití díla, protože tím, že dáte obrázek na Facebook, tak tím vlastně říkáte, hele, můžu si s tím dělat jako v zásadě, co chceš, dávám ti licenci v plném rozsahu, co jde. A tak tím, že máme jako tu výjimku toho panoramatu, tak vlastně se tím nemusím trápit. A jsou to tedy takové jako ostrůvky v tom jinak jako přesahujícím autorském právu. A úplně stejně máme nějaké takové výjimky a omezení pro databáze. A mám tady jako práva uživatelů, kteří v zásadě říkají, pokud ta databáze je zpřístupněna jakkoliv veřejnosti, tak pokud jsem oprávněný uživatel, právní uživatel jsem, když prostě k ní mám po právu přístup. Takže například, když je to jako volně online, tak vlastně každý, kdo je online, je právní uživatel. Pokud by to bylo za nějakým loginem, tak musí mít ten login, aby se k tomu dostal. Tak můžu si z toho vykopírovat anebo užít nepodstatnou část. A ten pořizovatel té databáze mi v tom jako nemůže zabránit. A měli jsme tady jako zábavný případ, kdy otázka byla, když máme jako meta vyhledávače, takový ty jako vyhledávače nad jako jinými vyhledávači, v tomhle tom případě šlo tuším o prodej vozidel, ale typicky jako dobrý příklad meta vyhledávače si představte třeba Kiwi. Jo, je to prostě jako vyhledávač nad jinými vyhledávači společností, které nabízejí letenky. Jo, chcete někam letět,
zadáte to do letušky Kiwi, whatever, ono vám to jako prohledá všechny možné další databáze, abyste to nemuseli dělat vy, a nabídne vám to jako souhrn těch výsledků. A v tomto případě to bylo to samé, šlo tam tuším o ojetá auta, a jeden jako z těch jejichž databáze byla prohledávána, tak se bránil a říkal, ne, nesmíte nám prohledávat naše databázy, protože prostě nám zasahujete do našich práv pořizovatele databáze, protože využíváte, tedy zužitkováváte ten náš obsah jako podstatným způsobem. A ten metavyhledávač InnoWeb řekl, ne, nic takového já nedělám, já vždycky jenom jako nakouknu do té vaší databáze, skopíruji si jeden záznam, který z té databáze jako odpovídá tomu zadanému dotazu na začátku, a ten prostě zobrazím na té své stránce. Takže rozhodně ten jeden záznam není podstatná část. Soudní dvor Evropské unie se hluboce zamyslel a řekl, ano, až na to, že vůbec, a protože proto, abyste mohli vzít ten jeden záznam, tak musíte mít přístup k celé té databázi, protože jinak by to nefungovalo. Takže byť to kopírování je jako úplně minimalistický, tak to zužitkování je vlastně podstatné, protože tam musí být přístup jako k celé té databázi. Takže i tohle to prostě jako do té ochrany spadne. A vedle těch práv uživatele máme jako ještě tvrdý výjimky. Ty výjimky jsou jako povinně přijatý národními státy. A když kopírujete pro svoji osobní potřebu, a zase musíte být oprávněný uživatel, ale když kopírujete pro svoji osobní potřebu, nebo je to pro účely vědecké nebo vyučovací, když se uvede pramen, nebo je to pro účely veřejné bezpečnosti, ať už je to cokoliv, a tak můžete i tu podstatnou část databáze skopírovat nebo dál využívat. A tak. A tím se jako dostáváme k tomu, co jsem říkal na začátku, proč tady to právo vůbec máme. A když se podíváte do toho textu, té databázové směrnice, tak dojdete k tomu, že cílem je zajistit, aby se jako více tvořily databáze. Jo, je to jako stejná logika, jako chráníme autorská díla proto, aby prostě autoři mohli tvořit, aby z toho byli zaplacení, aby neumřeli hlady. A zafungovalo to? No, spíš ne. A to je statistika, jako procentuálně jako vzniklých databází v letech. Ta směrnice byla přijatá někde tady, řekněme, že než se to dostalo do národních řádů, tak jsme někde tady, a tam jako vidíme, že poměr západní Evropy a severní Ameriky jako není úplně jako přívětivý pro databázová práva, protože, a to jsem zapomněl říct, tohle je právo, které je jako specifický pro Evropu. Prakticky nikde jinde ho nenajdete. A takže jako tohle nezafungovalo. Otázka je, proč se to ještě nezrušilo? No, a protože někdy 10 let zpátky tak probíhal přeskum, který dopadl zcela očekávatelně, kdy Evropská komise řekla, a hele, vlastně to furt jako dělá to, co to má dělat, takže to jako necháme dál být, aby to fungovalo. Což já mám jako obavu, že spíš jako bylo podloženo nějakými jako lobbystickými hlasy těch, kteří ty databáze jako reálně nějaký mají, takže oni nechtěli přijít, což na nějaký ekonomický úrovni dává smysl. A ten reálný důvod, proč tohle to vlastně vůbec vzniklo, a byla taková velmi tichá obchodní válka mezi západní Evropou a Spojenými státy, která prostě probíhala na začátku 90. let. A ve Spojených státech jako první, a pak se to teda přelilo i do Evropy, a vznikl jako institut ochrany, podobně jako máme patenty, nebo jako máme registrované ochranné známky, jo, Coca-Cola, ten nápis nějak vypadá, má nějaký barvy. Tak vznikl jako průmyslové právo ochrana polovodičových výrobků, respektive topografii polovodičových výrobků, jak jsem úplně přesný. A design mikročipů. Tahle ta ochrana se pak ukázala jako naprosto mrtvá,
byl to jeden z těch jako roztomilých případů, kdy se zákonodárce pokusil předvídat, kam jako se technologie bude ubírat a jako dopředu to odregulovat, aby pak jako mu to neuteklo mezi prsty, jak se to tak obvykle stává. Ten jako technologický obchodní vývoj pak ukázal, že je naprosto neefektivní tuhle ochranu si jako registrovat a platit, protože je výrazně efektivnější prostě jako vyvíjet nové čipy, které jsou nových generací, jsou rychlejší, takže vám jako nikdo ani nemá jako tendenci kopírovat, protože jako vyvíjíte tak rychle, že než je někdo skopíruje, tak už toho generaci dál a vlastně se nikomu jako nevyplatí jako prodávat ty, které jste jako měli před 2 lety. A jenom jako doklad tohohle toho, ten regulaci ochrany topografii polovodičových výrobků máme i v České republice. A registrace toho probíhá u patentového úřadu, tedy úřadu průmyslového vlastnictví. A od roku 92, tuším, kdy ten zákon vešel v platnost a v účinnost, tak těch produktů bylo registrovaných 7. A ta jejich ochrana už jako dávno vypršela. Je to jako úplně mrtvý institut, který prostě jako kdyby neexistuje. Ale jsme na začátku 90. let, Spojené státy tohle jako zavedly a Evropa reaguje a říká, inu, to nemůžeme nechat jen tak. Naše duševní vlastnictví si prostě vykrádat nenecháme. Zavedeme něco, s čím jako nikdo nebude počítat a bude to skvělý a bude nás to chránit a to budou databázová práva. A jako reálně ten úspěch databázových práv je jako zhruba stejný jako těch topografií, a polovodičových výrobků, akorát prostě ta jako smrtelná agonie trvá jako desítky let a ne jako relativně rychle jako tam. A už se to jako projevuje na té úrovni, že v těch nových datových zákonech, v těch nových datových iniciativách postupně, a je to vlastně skoro až roztomilý, protože a tam ty ustanovení, které tam jsou, tak postupně jako vykousávají z té databázové ochrany jako specifické případy aplikace. Takže máme třeba směrnice o otevřených datech a ta říká, když stát, státní orgány a samosprávy prostě poskytují informace, data, tak pokud tam mají tuhle ten typ ochrany, tak ho nesmí používat k tomu, aby zabránili dalšímu, jakémukoliv dalšímu užití těch dat. Jo, je tam prostě jako tvrdý omezení toho práva. Komise furt takové, nebo evropský zákonodárce furt říká, ne, všechno je v pohodě, všechno funguje, šlapejte dál a usmívejte se, ale prostě těhle ty jako ustanovení, které postupně jako to likvidují, se tam objevují čím dál tím víc. A není zatím vůle to zrušit, je dobrý, aby jsme viděli, že to existuje, protože reálně ve chvíli, kdy prostě typicky s nějakými těmi výzkumnými daty budeme pracovat, může se stát, že to tam bude. A pokud bych chtěl pracovat s daty někoho jiného, kde by to bylo a neměl jsem to zalicencovaný, mám velký problém. Nebo může být problém na úrovni, že mě prostě jako ten, koho to je, bude žalovat. Což je nemilé. Tak, kočička. Jej. Dotazy. Vymluvil jsem vám díru do hlavy. Trošku. Chápu. Jak říkám, to téma jako je takový, jak je. A jenom jako fun fact, jeden z mála jako kauz, kdy se to jako řešilo u českých soudů, tak byla trestně právní kauza a ten soud jako nedokázal konzistentně rozlišit to autorskoprávní a sui generis ochranu a míchali dohromady, protože nemám pro to vysvětlení. OK. Pojďte. Správně, který dnes ta samotná data chráněna původními zákony, které se týkají těch databází vlastně a nějaké další, které by se měly na ten obsah, ty databázy, jakoby přicházejí a jsou někde na cestě a týkají. No, a to je dobrý dotaz, děkuju za něj. Já děkuji za připomenutí. A otázka zněla pro naše vzdálené připojené. A jestli tedy ten obsah jako vlastně je chráněný. Nebo asi se zhodneme, že vlastně to, co jste popisoval, tak je nějaké paradigma, které se na ty data, pak pokud se vůbec týká těch dat, tak vychází z pohledu spíš na ty databáze samotná. Super. A to, co má přijít, tak má vycházet z pohledu na ta data v nich obsažena.
Jo. Otázka směřuje na to, jak budou vlastně vypadat ty datové zákony, které se chystají. Jo. Děkuju. V současné době opravdu je to vlastně ta jako nepřímá ochrana. Jo, i to nejvíc, jak se dostane jako k ochraně prostých údajů, je přes tu databázi. A ty datové zákony vlastně neřeší ochranu jako takovou, ale naopak vytvářejí nástroje, které mají nějakým způsobem prostě naopak umožnit sdílení těch dat, usnadnit sdílení těch dat, ať už třeba i osobních údajů nebo nějakým jiným způsobem chráněných, protože snaha evropského zákonodárce v tuhle tu chvíli je, nebo ten přístup, ta jako základní hodnota je, data mají smysl, když tečou, když se s nima něco dělá, pokud jsou někde zavřený a pokud se někdo monopolizuje, tak je to špatně. A třeba jako to jako case study, proč nám vzniká ten jako data act, který se teď chystá, tak je, který by přesně jako nějakým způsobem se snaží vypořádat i vlastně s těmi databázovými právy, které se tam jako možná někdy objevujou. Ale ten jako případ, který to nějak jako zvedl a který se používá jako ta vlajková loď pro to, proč bychom ten regulatorní nástroj měli potřebovat, je ve chvíli, kdy mám nějaké chytré věci, a nemusí to být jako variables na úrovni chytrých hodinek nebo něco podobného, ale třeba ve chvíli, kdy jedu v autě, který generuje data, tak kdo vlastně by k těm datům měl mít přístup? A kdo je vytváří? Čí by měly být? A na úrovni jako těch vozidel, to ještě jako není v současné době takový problém, ale ten jako fakt velký problém, kde jsme, kde je to jako na úrovni bizáru, jsou traktory. Protože americká společnost John Deere, výrobce traktorů do celého světa. Jsou to jako chytrý zařízení, které prostě vám umožňují jako efektivně orat a efektivně dělat všechno, co na tom poli potřebujete. Je to boží. Jak je to chytrý, tak prostě to například jako snímá vlhkost půdy a podle toho vám to jako říká, hele, teď jako je dobrý tady to nějak jako pokropit nebo nepokropit, nebo tady máš prostě jako tohle to chemické složení, takže tam jako přidej tohle, aby prostě ta kukuřička jako líp rostla. A blbá část je, nebo blbá, vlastně jako z pozice John Deere naprosto logická, jo, ale a můžeme si tady jako zanadávat na jako zlý monopolní kapitalismus, a kdy, což předpokládám na půdě filozofické fakulty vlastně asi jako v pořádku, ty data z těch jednotlivých traktorů se posílají do centrály John Deere a v současné době John Deere má nejkompletnější databázi na mapování kvality zemědělské půdy na celé planetě. Na té úrovni, že dokážou spekulovat s pozemkama, že dokážou říct, hele, tohle to zatím jako není tak dobrý, tak my to teď koupíme a pak to prodáme, až se to jako trochu zlepší. Díky, nashledanou. Jo? A to je ta úroveň, kam třeba jako se Evropská komise ze pozice jako regulátora trhu, protože vlastně tohle to už je na úrovni trhu, snaží nějakým způsobem s těmi jako datovým, s tím data actem konkrétně jako dostat, aby prostě ten traktorista nebyl zamčený v tom, že pokud chce používat ten traktor, tak musí posílat ty data do toho Johna Deera, anebo že se k ním vůbec nedostane. A že třeba, kdyby chtěl pak používat jako jiný traktor, tak má vlastně smůlu, protože nemá ten zpětný rekord jako své půdy. Jo, a tohle je to jako nějaký jako reálný problém, který jako třeba ty nový datové iniciativy se snaží řešit. A případně jako dlouhodobě se na úrovni nějakého jako řízení jako soukromí nebo nakládání s osobními údaji online jako každého z nás, tak jako je formulovaný problém, že my vlastně nevíme, kde ty data máme. Jo? Protože kolik používáte sociálních sítí, kolik používáte e-mailových klientů, kolik používáte registrací do obchodu. Máte představu, kde vlastně všude je váš jako datový otisk? Já ne. A to prostě se v tom jako teoreticky na nějaký úrovni pohybuju a vlastně mě to zajímá. A
iniciativa, zase, která jako míří tímhle s tím směrem, která vychází z nějakých teoretických úvah popsaných už několik let zpátky právě v nějakých jako studiích týkajících se ochrany soukromí, je, bylo by krásný, kdybychom jako mohli mít místo, kam nalejeme všechny naše osobní údaje, které kdy kdo může potřebovat. Takže to musí být jako velmi jako trusted person. A fungovalo to vlastně jako hub, ke kterému budou dávat možnost připojení těm konkrétním službám a v rozsahu oprávnění, ke kterým údajům budou mít přístup ad hoc, případ od případu, a vlastně mi to jako tím, jak to bude centralizovaný, umožní držet se nad těma datama vládu. Jestli to bude fungovat, nemám tušení, a spíš na úrovni jako lehkého pesimismu až racionality bych řekl, že spíš ne. Ale to, že nějaká jako legislativní snaha, která má podporovat vznik těch, jako bezpečných uložišť těch zprostředkovatelů, kde by to jako mohlo být, je vlastně docela zajímavý. Jo? Takže ty současné jako evropské datové iniciativy míří spíš na nějaké jako praktické nakládání s daty občanů i státu, aby to jako bylo efektivní, aby se s tím dali dělat zajímavé věci a zároveň aby to jako chránilo nás, pokud chceme být chráněni. A je to jako míň na úrovni jako tvrdý regulace, tohle nemůžete, jako je třeba ta databázová směrnice. Nejsem si jistý, jestli jsem úplně odpověděl, ale... Jo, dobře. Trochu jsem to rozvedl, ale děkuju. A jinak jako ten John Deere, to je prostě jako fascinující. Anyway, neobjevil se nám nějaký dotaz? Ne, zatím nic. Pojďte. Jenom úplně jednoduchý dotaz. Jestli vy na právech se tomu nějak jako podrobněji věnujete tady tomuhle problému konkrétně. S těmi daty a nejen osobními údaji, ale třeba i daty o chování a tak. Jakože podle mě to právo úplně nestíhá tuhle problematiku. A tak mě zajímá, jestli mám pravdu, že to nestíhá a jestli se tomu nějak věnujete na té vědecké. Jo, super dotaz, děkuji za něj. A nedokážu mluvit úplně za celou, jo, zopakuju, jakým způsobem probíhá výzkum těles těch věcí na právnické fakultě, to vyberu. Nemůžu mluvit za celou fakultu, protože jako ten barák není úplně malej a přiznávám, že nevím, co dělají kolegové na jiných katedrách. Není to tak, že bychom spolu jako... nějakým způsobem jako aktivně nemluvili, ale spíš jako není příležitost se úplně potkat. Takže s tím lehkým disclaimerem. U nás na Ústavu práva technologií jsou to témata, kterým se jako věnujeme. Konkrétně vlastně třeba profilování a podobné věci, tak to jako spadá do těch oblasti ochrany osobních údajů. Tam nějaký jako výzkumní snahy tímhle s tím směrem jdou. Je samozřejmě pak jako problém jejich promítnutí do nějaké praxe, protože my si jako u nás ve Slonovinové věži můžeme jako vymyslet spoustu věcí, ale pak ta právní praxe často jde jako velmi klikatými cestami a ten transfer není úplně snadný, ale minimálně jako v kontextu toho našeho ústavu práva technologií, tak jsou to témata, kterými se zabýváme. Tak nějak je tam ta snaha to řešit. Ale je to jako hrozně moc daný třeba nějakými preferencemi konkrétních lidí. Takže prostě máme tam kolegyni, která teď dopisuje disertaci, která prostě řeší odpovědnost za systémy umělé inteligence. Což je jako hodně konkrétní, s daty to souvisí a nějaký praktický dopady to snad mít bude. A máme tam kolegu, který prostě řeší kybernetickou bezpečnost velmi jako na vysoké úrovni a velmi zajímavě. A já jako řeším tyhle ty datové věci, protože mě to baví a zajímá. Ale no, jako nemůžu říct, že by tam bylo prostě nějaký jako vysloveně jako výzkumný pracoviště centrum, kde bych měl prostě, nebo kde bychom měli jako 10 lidí, kteří by se specificky tomu věnovali, to ne, ale jsou to témata, jako které nejsou opomíná. Odpověděl jsem vám? Super, děkuji. Jaký další dotaz? Zatím ne, dobře. Velmi stručně, tady jako myslím, není potřeba jít do nějakých jako velkých věcí. Licencování. Ty obecně
terminologická záležitost, zase jako kdyby měla být jedna věc, kterou prosím, kdybyste si odnesli, tak by to bylo fajn. Máme jako trochu jako takový jako false friends mezi českým licence a anglickým license. Protože v českém kontextu, když se bavíme o duševním vlastnictví, tak licence je prostě jako jednoznačně identifikovaný smluvní typ, který umožňuje další užití nebo nějaké užití něčeho, co je chráněno duševním vlastnictvím. A můžeme mít jako ještě nějaké jako jiné licence v právu, ale jako v tomto kontextu jako smluvní typ se pohybujeme většinou tady. V anglickém kontextu license je to výrazně širší. Může to být prostě jako svolení něco dělat. Proto se třeba setkáte v anglickém kontextu s problematikou jako, a my bychom to přeložili jako licencování například vědeckých dat nebo licencování například otevřených dat. Ale tam je prostě problém, že v první řadě tam musím mít co licencovat. To znamená, musím tam mít nějaký to právo duševního vlastnictví. Ve chvíli, kdy ho tam mám, tak protože to moje právo duševního vlastnictví je vůči všem chráněno, tak pokud bych ho chtěl někomu jako umožnit užít, tak musíme uzavřít tu licenci a tím to umožním. A pokud tam nemám žádný právo duševního vlastnictví, nemám co licencovat, protože ten obsah není chráněn žádným absolutním právem. A to je právě příklad těch jako prostých dat. A já ale můžu uzavřít prostě přímo udělat si ty závazky jako relativní a uzavřít přímo smlouvu s někým, komu ty data jako poskytuju. A v rámci té smlouvy já si můžu prostě jako, když si to dohodneme jako v zásadě nějakou jako službu o poskytování dat, tak já se zavážu poskytovat data, on se zaváže mi za to platit a zaváže se, že prostě jako nelíkne dál, protože pokud by je líknul, nebo pokud by mu nějak utekli, tak mě třeba zaplatí nějakou zajímavou smluvní pokutu. To jako jde. A tohle je pak něco, co se stalo v rozhodnutí soudního dvora ve věci Ryanair, kde zase byl to metavyhledávač na letenky a ta společnost PR Aviation prostě harvestovala databáze Ryanair. A byly tam nějaké jako smluvní ujednání, které to zakazovaly. A argumentace PR Aviation bylo, my to dělat můžeme, protože vy máte databázový práva, a my se vejdeme do výjimky v těch databázových právech. Teď jako pomeňme, že by se tam asi nevešli, jo? To je jako teď nechme stranou. Ale v rámci té argumentace, jak to bylo postavené. A Ryanair řekl, udělal jako strategický úkrok stranou a řekl, my žádný práva nemáme. Ta databáze není chráněna žádnými právy, zvláštními pořizovatel databáze. Protože v tu chvíli mohli říct, a protože není chráněna, tak tady nejsou žádné výjimky. Vy se na ně nemůžete spolíhat a platí to naše smluvní vyloučení toho, co jste dělali, takže nám teď zaplatíte. A soudní dvůr řekl, fajn, v pohodě, Ryanair má pravdu. Jo? Takže méně občas může být více, ale je tam to riziko, že pokud prostě by to uniklo někde mimo ty relativní vztahy, tak ten Ryanair už na to nedosáhne, protože tam jako nemá tu absolutní ochranu vůči všem. Takže to by jako něco za něco. A kdybych měl víc času, chtěl jsem mluvit o veřejných licencích, o těch asi mluvit netřeba, Creative Commons, asi jste to někdy slyšeli, nějak to funguje, jsou tam nějaké obrázky, uzavře se to okamžikem užití toho díla, který je takhle licencovaný a dokud dodržují podmínky licence, můžu to používat. A bacha, zase taková ta klasická věc, pokud máte dílo, který je, a mluvím o tom proto, protože se to tím samozřejmě dají licencovat i ty databáze. Jo? Ne prostý data, ale ty databáze ano. A pokud budete mít dílo, který je licencovaný pod non-commercial, tedy nekomerční užití, a nahraje to na sociální síť, tak máte problém. Protože nahrání obrázku na sociální síť, vlastně, když se podíváte na podmínky, já teda jako v hlavě teď aktuálně jsem četl snad jenom ten Facebook, ale předpokládám, že i v těch ostatních to bude stejně. Prostě dáváte jako licenci pro neomezené užití toho díla tou sociální sítí. Oni si tím taky kryjou záda, protože prostě pak to tam může jako rotovat, točit se, sdílet se, blablabla, věci. Ale pokud jste to tam prostě na začátku nahráli vlastně v rozporu s tím oprávněním, tak by to šlo za váma, ten problém. Takže bacha na to.
Jo. Když si to ta sociální síť skrytne sama, budu příklad, mám článek a umím fotografii, která je takhle zfixovaná a vlastně někdo ten článek sdílí. Aha. A Facebook použije vlastně tu fotografii jako náhodou, který tam najde. Já vám dám právnickou odpověď, to záleží. Jo, dotaz, děkuju. Co se stane v případě, že si to ten Facebook skrejkne sám, protože dám jako odkaz a on si tam natáhne obrázek, který je chráněný třeba takhle jako non-commercial. Myslím si, že tam, jako kdyby, teď jako to tahám trochu z paty, ale to, na čem by to záleželo, by bylo, jestli já mám v základu jako možnost stanovit si, jestli se to tam nahraje nebo ne, nebo jestli se to děle jako je plně automaticky, já do toho nezasáhnu. Pokud já jako uživatel mám možnost ovlivnit, jestli se tam ten jako obrázek nahraje nebo ne, tak to vlastně bude spíš za mnou, protože prostě jsem tam ten obsah vlastně vložil. Pokud je to jako technicky vyřešený tak, že já s tím nic neudělám, tak by to mělo jít spíš za tím Facebookem, pokud to jako není dostatečně jasně komunikovaný ze strany toho Facebooku, že se to děje. Jo? Nějakou možnost to jakoby skrýt. Určitě, určitě. Díky za to. Pojďte. Jak je to jakoby s nějakou recencí. Když to někdo zveřejní pod tou recencí Creative Commons a po proces se to rozmyslí. A vlastně potom může zpětně vymáhat, protože kdo, málo kdo bude kontrolovat zpětně. Jakmile už tu veřejnou licenci jednou použiju, tak vlastně a asi jediný, co bych mohl jako jít do těch jako ještě jako otevřenějších variant. Jo, že prostě na začátku to budu sdílet pod nějakým NCčkem a pak to předělám na prostě CC BY jenom prostě uvedíte autora, tak to by asi bylo ještě v pohodě, ale nemůžu to prostě odvolat právě, protože bych jako vystavoval do velké právní nejistoty všechny, který by to pak jako dál používali. Zrozumím. Existuje CC 0, možná jste na to někdy narazili, vzdání se práva. Je to vlastně waiver, kdy říkáte, nemám tady žádný právo tady nechci a pokud tady nějaký bylo, tak se ho vzdávám. V Čechách to nejde, protože se nemůžete vzdát autorského práva, jde se takhle vzdát toho databázového práva, toho těch zvláštních práv pořizovatele databáze. U nás je prostě jako není možný se vzdát ani toho majetkového, ani toho osobnostního, prostě vždycky tam bude. V takovém případě je tam jako takový fallback mechanism, kdy se to interpretuje, jako kdyby to bylo CC BY, interpretuje se to jako ta nejotevřenější varianta licence, která prostě v daném právním řádu jde udělat. Ale zase jenom taková jako odbočka. Tak. Rychle, jenom jako pár slov k výjimce na vytěžování dat, protože to je vlastně něco, co se v kontextu vědeckého výzkumu jako může jako objevit a vlastně to jako něco, co vlastně jako v kontextu vědy chceme dělat. Jo, takže takový to klasický, nevím, co najdu, vezmu velký databáze, vezmu spoustu textů, proháním to nějakými algoritmy a něco zjistím. Je to vlastně ten jako rozdíl, že nemám na začátku nějakou hypotézu, kterou bych ověřoval, ale spíš jako hledám nějaké jako skryté vzorce, které se mi tam objevují. A ten standardní způsob provedení je prostě, že nějak se dostanu k tomu obsahu, nějak si ho skopíruju, tedy ho vytěžím a nějak ho analyzuju, tedy ho zužitkuju. Jo? Pokud tam mám databázi, která je chráněná zvláštní právě databáze, tak vlastně jako zasahuji do obou těch úrovní té ochrany. Připomínka, data nejsou chráněná, máme tam nějaký úrovně ochrany autorským právem, máme tam zvláštní právo pořizovatele databáze. A teď je jako blbý, že já bych chtěl dělat nějaký ten text data mining a já vlastně nevím, jestli můžu. Protože sice tam mám třeba v tuhle chvíli nějakou tu výjimku pro vědu, ale jako strašně úzká. A pak třeba jako nevím, jestli tam vůbec nějaká ochrana je, jestli mi do toho někdo jako pak vrátí ten bumerang nebo ne. A hrozí tedy ten takzvaný chilling efekt, tedy že raději nebudu něco dělat, než abych se naběhl na vidle, což v kontextu té vědy jako nechceme. A nějakou změnu přinesla Digital Single Market směrnice o jednotném digitálním trhu. A
Ta směrnice se proslavila, a možná si na to vzpomenete, a takovými těmi jako veliklými bitvami o článek 13/17, což znamená ve své podstatě zavedení odpovědnosti streamovacích platform za obsah, který tam jako nahrávají ti uživatelé, a ve své podstatě zavedení content filtrů. Hodně se o tom mluvilo, bylo to jako hodně v médiích, nakonec to prošlo a teď to nedávno bylo i potvrzení, jsou tak jako kulišácky soudním dvorem, kdy soudní dvor řekl, jasně, v základu je to v pohodě, ale musíte pamatovat na tu ochranu základních práv, takže nesmíte zasahovat do soukromí těch lidí, kteří tam jsou, což nevím, jak udělat, pokud mám filtrovat úplně všechno, ale hej, oni si poradí. A ti, co ty filtry vytváří, až na to, že vůbec, ale OK. Ta směrnice neobsahuje jenom jako špatné věci. Obsahuje tohle jako výjimku pro extended data mining. Ty výjimky jsou povinný, to znamená, že členské státy jako musí přijmout. A jsou tam dvě. Je tam výjimka pro vědecké účely, která má jako užší rozsah aplikace, ale vlastně pro kontext té vědy, toho, co třeba jako chceme tady na univerzitě dělat, je jako použitelnější. A aplikuje se na a rozmnoženiny a extrakce zhotovené výzkumnými organizacemi a institucemi kulturního dědictví, univerzita se tam 100% vejde, za účelem vytěžování textu a dat z děl nebo jiných předmětů ochrany, nímž mají zákonný přístup, to znamená, a nesmím si prostě to skopírovat tamhle z nějakého LibGenu a nebo Science Hubu, kde prostě jsou jako protiprávně sdílený díla, ale musím jako k tomu mít přístup, takže třeba zdigitalizovaný naší knihovnou. Pro účely vědeckého výzkumu. Je tam nějaký jako možnost zúžení jako přístupu k těm databázím, kde vlastně já jako provozovatel té databáze můžu ten přístup omezit, pokud by tam hrozilo nějaké technické výpadky, ale je to jako použitelný. Problém je, že ta výjimka se týká pouze rozmnožování a vytěžování a ničeho moc dalšího. Ale prostě na ten základ pro to, abych se jako mohl vytvořit jako dočasnou kopii, vytěžit to z toho a tu kopii si třeba i udržet na další provádění dalších experimentů, na prostě revizi, tak to jde. Článek 4 pak dává obecnou výjimku pro text and data mining, který za jakýmkoliv účelem, ne nutně jenom vědeckým, a zase potřebuji mít oprávněný přístup. Jsou tam jako dva problémy. Nemůžu si ty dočasné kopie uchovávat, což je jako blbý, pokud bych si tam chtěl někdy vrátit. A nositelé práv to můžou vyloučit, tu aplikaci. Takže já třeba budu mít databázi, kterou jako zveřejním online, a do metadatového popisu té databáze napíšu, na tuto databázi se nevztahuje tato výjimka. A v tu chvíli Já za účelem výzkumu to furt můžu udělat, ale kdybych to chtěl prostě ten data mining udělat za jakýmkoliv jiným účelem, tak už nemůžu. Dobrý je, že to je jako v tom režimu jako opt-out, takže je šance, že tam jako většina bude zůstávat. To je takový ten jako klasický problém, opt-in, opt-out, lidi neradí mění základní nastavení, pokud mám základní nastavení tak, že jako spíš to umožňuje, tak se to spíš bude dít. Typický příklad dárcovství orgánů u nás. Jo. Máme jako opt-outování, takže v základu prostě jako můžeme to jako ty orgány pak mohou být využívány po smrti toho člověka, aniž by tam byl jako nutný předchozí souhlas, že můžou být využívány. Takže na rozdíl jiných států u nás jako nutně netrpíme tak strašlivým nedostatkem. A poslední věc. Jo. Obligátní koťátko. Dobře. Poslední věc. Výzkumná data. Open Research Data je jako nějaká iniciativa, která ideově navazuje na iniciativy Open Access. Když řeknu Open Access, představíte si pod tím něco? Volný přístup k informacím. A jakým informacím? Vědeckým. Super, super. A je to přesně tak. Ta myšlenka stojí na tom, že máme státem dotovaný výzkum na základě grantů. A proto by bylo krásné, kdyby ty výstupy z toho výzkumu, ty odborné články, studie, whatever, byly dál volně dostupné veřejnosti k užití,
aniž by prostě jsme si je museli kupovat z drahých databází. Jo? A teď bychom tady jako mohli zabrousit do problematiky a jako akademického publikování a monopolu velkých vydavatelství a takových těch jako totálních bizarností, že jakmile začnete dělat vědu, tak vlastně za ty články, které jako napíšete, tak vlastně ty časopisy vám jako neplatí, protože máte být přece rádi, že publikujete v těch jako dobrých časopisech a pak vás ještě jako, pak tam ještě jako zadarmo recenzujete, protože to je přece ten, ta akademická kolegialita. A, což jako je pravda, jsou to všechno strašně důležité věci a nechcem to jako znělo jako hejt, jo. Ale a ten rozměr, že pak ty jako nakladatelství to jako vezmou, abyste se třeba dostali k vlastnímu článku, pokud jste náhodou ztratili ten jeden výtisk, který vám pošlou, tak vaše instituce jako musí platit přístup do té databáze, je prostě jako bizarní. A ta iniciativa Open Access se to prostě jako snaží řešit a je to prostě jako snaha, aby, když je to podporováno z veřejných prostředků, tak aby ty texty byly dostupné. Open Research Data jdou o krok dál, protože není to o těch publikacích, je to o těch jako podkladových datech. Můžou to být i data, které jsou tak jako součástí těch publikací, které se prostě zveřejňují třeba v nějakých depozitářích. Jako, a dobrý den, tady máme dataset, se kterým jsme nějak pracovali, a tady z toho máme nějaké jako dílčí výsledky, tohle to s tím budeme dělat dál, ale ten dataset máte k dispozici, jednak abyste si jako mohli ověřit, že vám nekecáme, a jednak abyste s tím třeba mohli pracovat dál sami. A tohle z toho jako ideového důvodu a to bylo zahrnuto do té Open Data směrnice, byť to s tím zbytkem toho té směrnice moc nesouvisí, ale OK, bylo to tam. A teďkon se nám to jako velmi čerstvě objevilo jako nová regulace v zákoně o výzkumu, vývoji a inovacích. Tady jenom ten klíčový článek 10 směrnice. Členské státy podporují dostupnost údajů z výzkumu tím, že přijmou vnitrostátní politiky a příslušná opatření s cílem otevřeně zpřístupnit všechny údaje z výzkumu financovaného z veřejných prostředků podle zásady standardního zpřístupnění dokumentů ve formě otevřených dat a slučitelnými se zásadami FAIR, což je to findable, accessible a teď mi vypadlo to ičko, omlouvám se, a reusable. A já si možná vzpomenu, anebo taky ne. A chápu. Ten článek 10 se nám projevil tedy v tom zákoně o výzkumu, vývoji a inovacích. Máme definici výzkumných dat, protože ji bylo potřeba udělat. Výzkumnými daty jsou informace s výjimkou vědeckých publikací, protože to je ten open access. A zase definice jako přes informace, prostě, ale jako jinak to nešlo. V elektronické podobě, které jsou shromažďovány nebo vytvářeny v průběhu výzkumu nebo vývoje a jsou používány jako důkazy procesu výzkumu nebo vývoje, nebo které jsou obecně akceptovány výzkumnou obcí jako nezbytné kvalitace zjištění výsledku výzkumu nebo vývoje. Ta definice je jako strašně kostrbatá, jako doslova téměř převzatá z té směrnice, ale jde o to zase, aby jako byla široká a do těch vědeckých do toho napadalo co nejvíc. A je tam jako z hlediska toho zákona o podpoře výzkumu, vývoje a inovacích a jsou tam jako dvě, tři zásadní novinky. První z nich je, že přibyly nějaké povinné body, které ten příjemce, tedy ta instituce, typicky univerzita, musí uzavřít musí být upraveny ve smlouvě o poskytování toho grantu. A jednak je to způsob správy výzkumných dat, tedy vytvoření data management plánu, který nějak bude říkat, toto jsou data, budeme s nimi pracovat takhle, až skončí projekt, budeme tam mít tuhle udržitelnost, najdete je tady a tak dále. Je to vlastně něco, co už není to novinka, protože na úrovni evropských projektů už jsme to měli. A musí tam být upraveno, jakým způsobem bude zajištěna ta následná dostupnost dat, který byl jako vytvořený v rámci toho projektu financovaného z veřejných peněz. A je tam řečený, že se poskytují informace o těch výzkumných datech, takže tam jako nějaká aktivní povinnost o tom, hele, budeme poskytovat metadata,
Ta metadata se podobně jako, pokud tady máme nějaké doktorandy, tak podobně jako vykazujete články do RIBu, tak se do RIBu budou vykazovat ideálně přes informační systém i výzkumní data. A je tam jako nově formulovaná povinnost poskytnout přístup k těm datům. Jsou tam z toho nějaké výjimky, a je to jako trošku omezenější, než to jako bylo, a protože vlastně předtím se o tom jako nemluvilo, technicky se dal k těm datům dostat přes zákon 106 o svobodném přístupu k informacím, ale teď je to jako zakotvený a prostě ve chvíli, kdy víte, že někde jsou nějaké zajímavé data, které by vznikly prostě z projektu z veřejných prostředků, tak můžete tu danou instituci požádat prostě, aby vám k tomu dali jako přístup. A jsou tam jako nějaké omezení, aby to zase tu instituci jako nepoškodilo. A všechno se to sype do informačního systému vědy, výzkumu a inovací, který se pak sype do Národního katalogu otevřených dat jako otevřená data, takže je tam jako zajištěná jako vysoká dostupnost k těm údajům. Velmi ve stručnosti, takhle to jako, myslím si, moc nevypadá jako velká změna, ale z hlediska nějakého jako zajištění dostupnosti těch výzkumných dat, to myslím, jako bude hrát poměrně velkou roli. Závěrečná kočička. Chcete se na něco zeptat? Nebo jsem vás zcela zahrtil? Okay. Tak můžu vám jít jeden dotaz? Jasně. A se přistoupím, když je to jakým způsobem tady ta novela myslí na data, která jsou jakým způsobem třeba jako ožehavá, protože si dokážu představit, že když někdo dělá třeba nějaký sociologický výzkum, tak spoustu těch dat zveřejnit v podstatě ani nemůže, protože by to bylo neetické a možná někteří respondenti by s nimi třeba ani nespolupracovali, tak jak je tohle třeba všechno vdajeva? Jo, to je něco, co se jako určitě vejde do těch výjimek, které jsou tam stanovené. Jo, pořád se pohybujeme v tom, že typicky ve chvíli, když to bude nějaký sociologický výzkum, určitě tam budou mít osobní údaje a tam jako to zveřejnění 100% nebude možný. Jo, tady vlastně to, na co to jako primárně míří, tak jsou často přírodovědné disciplíny a prostě takový ty jako data o těch jako rostlinkách a žabičkách spíš než jako humanities. Tak poslední šance se na něco zeptat. Třeba můžete psát hodně dotazy do chatu. OK. V tom případě díky moc za pozornost. Mějte se krásně, doufám, že jsem vás moc nezmátl. Pokud byste měli nějaké dotazy, třeba jste se na něco vzpomněli, že jste se chtěli zeptat, nebo vás pak něco napadlo, pište. Jo, já tak nějak jako počítám s tím, že prostě tady není to o tom, že si sem jako přijdu na hodinu a půl popovídat a pak zmizím. Nějak jako vnímám jako nějakou jako součást mého pedagogického působení, že vám jako budu k dispozici i potom, takže klidně pište, ozvěte se. Rád vám odpovím. Nebude to možná úplně hned, ale v nějakém jako přiměřeném časovém úseku určitě. Díky moc za pozornost, mějte se krásně.